Adventní doba utekla jako voda a Štědrý den je za námi. Doufáme, že jste pod stromečkem všichni našli to, co jste chtěli. Něco navíc pro některé z vás ale teprve čeká tady. Jdeme totiž vyhlásit výherce dárků v adventním kalendáři. Pokud se najdete mezi nimi a ještě jste od nás nedostali e-mail, tak nám prosím napište na perla@perlavlahvi.cz. Už to ale nebudu protahovat a jdeme vyhlásit vítěze. Nebelvír vyhrál školní pohár. Nejprve se podíváme na ty z vás, kteří si budou moct zahrát hru LEGO Piráti z Karibiku. Třemi šťastlivci jsou... Of Neymak, Vojtěch Valenta a Niko. Dál se podíváme na výherce Hůlky pána zla Lorda Voldemorta. Zkusit magii si bude moct... Jogurt. Kdo už se nikdy nestratí v Bradavicích? Sový pošta přinese termohrníček s pobertovým plánkem. Brdi Touberovi Bížovi. Popfigurka Hermiony Grangerové pak doputuje až k... Rolvendimu. A ještě nevymysleli kouzlo, který by naše Hermiona nesvedla. Teď se podíváme na větší výhry z 24. a 25. prosince. Na Štědrý den jste měli možnost soutěžit o box knížek z Bradavické knihovny. Kdo v boxu najde fantastická zvířata a kde je najít? Bajky Barda Beedleyho a Fanfrpal v průběhu věků? Výhercem se stává... Jiří Rafael. Na Boží hod neboli 25. prosince pak byla možnost zapojit se do giveaway o všech 5 filmů o Pirátech z Karibiku. Koho čeká filmový maraton? Výhercem se stává... F. Vy jste ten nejhorší pirát, o jakém jsem kdy slyšel. Ale slyšel jste o mě? Gratulujeme všem výhercům. Pokud jste vyhráli a ještě jsme se vám neozvali, napište nám prosím na perla@perlavlahvi.cz. A pokud jste nevyhráli, tak nezapomeňte, že až do 1. ledna 2022 můžete u všech videí od 1. prosince komentovat a vyhrát tak astéckou minci nebo přívěšek s relikviemi smrti. Díky, že jste vydrželi až do konce tohoto trošku odlišného videa. Užijte si zbytek Vánoc a šťastný nový rok.